Pozdravujeme všetkých fanúšikov motoršportu a F1. Zvlášť je tu Ice Queen špeciál. Zdraví vás Števo Ajzele a Karolína Bulisová. Ahoj. No a celkom aktuálne ideme rozoberať tému Drive to Survive. 8. séria, to ani neviem, kedy to celé uletelo. A hneď priznávam, že ja som videl len úvodné 2 diely, ale Karolína to má zmaknuté. Já jsem za jeden den zvládla všechny epizody, takže Wow. jsem plná emocí, možná to bylo až moc. Spíš bych doporučovala to rozdělit minimálně do 2 dílů, nebo do 2 dnů, protože potom už člověk vlastně trošku zapomínal najednou na některé ty díly, který člověk to podle mě potřebuje trošku znova prožít. Presne, ja si pamätám, že predchádzajúcu sériu som zhltol vlastne počas letov do Melbourne. Ako trvalo to dlho, ale pamätám si, že už ten predposledný diel, bol som taký trošku otrávený, ale to, čo je podľa mňa veľmi podstatné, že podľa mňa to je skvelý produkt. Drive to Survive, od začiatku skvelý ten nápad. A ja nie som celkom stotožnený s tým, čo sa teraz s obľubou traduje a hejtuje, že vlastne je to strašne predramatizované. Minulá tá season bola pre mňa akože super, skvelá. A teraz tie prvé 2 diely, čo som ja videl, tak fakt, že kino. Naozaj, že mega kino. Aký je tvoj pohľad? Já jsem si udělala poznámky do toho. Dobre, pôjdeme po detailoch, lebo je skvelé, že oni monitorujú tú predchádzajúcu sezónu pred štartom novej. A bolo to skvelé, že zrazu sme sa vrátili do O2 arény pre to slávnostné otvorenie. A ja môžem povedať za seba, že v prvej epizóde nebolo umelé v princípe skoro nič. A dodnes ja mám v ušiach ten obrovský aplauz, keď na stage vyšiel Lewis Hamilton a to bučanie, keď tam prišiel Horner. To naozaj všetci akože zhýkli, podobně ako to zobrazili v té epizódě. Mně se právě líbí, že tam vidíme i to zákulisí, jak tam ti piloti vlastně moc nevěděli, co se děje, jak tam o tom si povídají. No ale mně se vlastně nejvíc líbilo, jak se tam potkali prostě po té pauze a povídali si o úplně běžných věcech. Max Verstappen o tom, že bude mít dítě. Ano. A tak. Já mám ráda tady ty momenty, kdy z těch pilotů jsou tam zase tak trošku normální lidi a vidíme, což podle mě Drive to Survive hezky nám prináši. Súhlasím. A oni sa veľmi poučili, pretože sú to chytrí ľudia, rozbehli prvú sezónu a potom okolo tej 3., 4. boli tam momenty, kedy som si sám hovoril, že toto už je naozaj manipulácia. Už tam strihali tie vysielačky dosť akože krížom krážom a bolo to pomerne, vyrušovalo to, aby som to zjednodušil, takže sú v tomto zmysle oveľa precíznejší. To je dobrá správa. A to sa vyladilo, navyše produkčne to išlo veľmi, veľmi hore a my bežne počas víkendu nevidíme tých pilotov v bežných tých pozíciách, sú to väčšinou tak nacvičené PR odpovede a tu sú naturálni, tu sú prirodzení a to je podľa mňa najväčší benefit Drive to Survive. Jo, ale zároveň to teda přinášelo hodně i takový ty negativní emoce, nebo ten smutek, protože upřímně, když jsem tam znova viděla Jacka Duena, tak já se, zaprvé se musím přiznat, já jsem málem zapomněla, že on tu sezónu vlastně vůbec začínal a najednou tam byl zpátky a vidět ho ještě, jak tam vlastně jde znovu před ten štáb Netflixu a je vidět, že je úplně zlomený člověk. Mně ho bylo strašně líto a v tom, jak je ta sezóna rychlá, tak my nemáme podle mě ani tolik času se tady nad tím pozastavit a jako řešit tady ty věci. No ono to je ako pračka. Ono to fakt zomelie a špeciálne tých nováčikov. A nebudeme, tak spoilery nejaké sú, ale ten druhý diel, ako začína Capo di Tutti, Flavio Briatore, ktorý sa stáva takým tým zloduchom, on nadviaže podľa mňa na Christiana Hornera, tak to bolo super. Drsné a vidíte ten drsný svet, ako naozaj tam nešetrí ani Duhena, ani Colapinta, ani Gaslyho, nie je to žiadne potlapkávanie po pleciach. Ale normálně u toho bylo nepříjemně. Áno. Zloduch, normálny zloduch. Já jsem si připadala najednou, jak kdybych já byla ve škole, nebo kdybych já něco provedla, protože z toho Flavia tam šla tak jako negativní a taková podle mě, já jsem to nezažila jako nějak, já si to pamatuju jenom jako trošku tu éru, kdy on šéfoval, ale já jsem si říkala, že taková Formule 1 asi dřív byla daleko víc, že my už jsme teď zvyklí, že jsou ti šéfové týmu víc jako Toto Wolff, víc jako Fred Vasseur, nebo i teda Christian Horner, ke kterému se dostaneme. Ale bolo tam krásne, a to je to umenie televízneho remesla, kontrasty. Že mali sme tam Flavia a Jonathana Wheatleyho, vyhladeného vlastne chlapíka, ktorý začínal pod Flaviom a ktorý hrá tú svoju hru vlastne takým slušným, veľmi distingovaným spôsobom. A potom zrazu strih a vidíte, že scénu
kde Jackovi Duhanovi sa vyhrážali smrťou a že vidíte, že je z toho vyklepaný. A napríklad to sme nikde nezachytili počas minulej sezóny a ja preto mám Drive to Survive rád, lebo ako komentátor si tam vždy nájdem niečo. Podľa mňa si musíte k tomu sadnúť, naozaj s tým popcornom uvoľniť sa a brať to ako zábavu. Nie je to úplne dokumentárny film, ale je tam veľa naozaj veľmi silných detailov. A ty, jak jsi zmiňoval právě Jonathana Wheatleyho, tak tady ten díl mě vlastně trošku zklamal. Nebo obecně mě někdy na Drive to Survive mate, jak my se k jednomu závodu vracíme ve víc dílech. Že tam máte vlastně Silverstone třeba z pohledu Landa Norrise, ale pak tam vlastně ten díl byl hodně o Zaubru. Ale ten Nico tam vlastně sám nemluví tolik a ta epizoda je vystavěná právě na Jonathanu Wheatleym. A trošku mě to mrzelo, protože my jsme na ten díl koukali doma s mým přítelem a on se prostě ten příběh Nika Hülkenberga, tím jak on nesleduje Formule 1 skoro vůbec, tak jemu se to strašně líbilo. A vlastně čekal, a já taky, že tam toho bude víc. Což ale to ani asi nemůžou vědět předtím, když tu sezónu jako staví, jak to dopadne. Veď práve, čítal som Oli Berman, že s nimi točil 4 alebo 5 dní a že žiadne zábery nepoužili. To isté Ocon hovoril v minulosti. Ja si neviem predstaviť, oni musia mať stovky až tisícky hodín materiálov, z ktorých vyberajú a niekedy naozaj idú len na náhodu a Silverstone s tým Nickom Hülkenbergom, že získal to pódium. A oni to vedia, jak tam išla tá hudba, že? A Nico Hülkenberg do pozadia. Dobre, spoilerujeme, ale veľmi ma to bavilo. Ďalšie diely som ešte nevidel, takže robím teraz chytrého. Odovzdávam ti, prosím ťa, žezlo. Čo boli také hlavné dejové linky, škandály, čo teba zaujalo? No, samozřejmě, já jsem byla strašně zvědavá na to, jak tam bude vlastně vyobrazen ten odchod nebo vyhození Christiana Hornera z Red Bull, protože my víme, že on tam se rád objevoval. Měla jsem takový pocit z něj, natáčeli u něj doma, ano. Byla tam jeho rodina, takže bylo vidět, že jemu nevadí se tam objevovat. A teď jsem si říkala, bude o tom chtít mluvit? A chtěl o tom mluvit. A vy víte, že mě dojímá hodně věcí. Ale že mě dojme Christian Horner, to jsem fakt nečekala. On tam, já nebudu říkat, co přesně se tam říkalo, ale on tam čte SMSky, který si vyměňoval on a Toto Wolff. Ja, že s tou asistentkou. Dobre. Když se člověk pak vždycky zamyslí nad tím, jako co všechno se kolem mě dělo, tak vlastně si říkáte, tak nemělo by mi ho být líto, ale mělo prostě bylo líto. On tam ukazoval ty SMSky s Totem Wolffem, nebo četl je tam. A tím, že oni spolu měli takový, nebo mají takový love-hate relationship, tak prostě já jsem si tu scénu jsem si pustila 3krát. Fakt jako, ono to je vtipný, ale zároveň tím prostě končila jedna éra. Tak... To si nevšímajte tieto zvuky, to je v plnom provozu. Tu sa dejú veľké veci, tu je náš vlastný Drive to Survive. Takže Survive to Drive. Tenhle díl prostě strašně extrémně doporučuji. A som zvedavý, ako bude fungovať Drive to Survive ďalej, lebo Horner bola vynikajúca postavička. Ano. A inak Günther Steiner tam je? No. Už ho zmazali? Mám pocit, že tam nebyl. Jako, jak jsem to viděla v tom jednom dní, tak mi možná něco vypadlo a snad to nebyl Günther. Čiže máme Hornera, Toto Wolff, som zvedavý, či Horner sa vráti aj do samotnej jednotky. To bude jeden z veľkých podľa mňa príbehov. A potom boli tam rozpracované tie príbehy nováčikov. Ano. A to je silné, ako to vidíte, ten nekompromisný život Formuly 1. A inak desím sa trošku tej scény s Yukim, ako to celé bolo, lebo to, ako odpalili Liama Lawsona a ako sa do záberu dostal Radek Mazal inak, We Are Live, to bolo super. Já jsem si právě říkala, co tam bylo za střih, zajímalo by mě, jestli, když jste to už viděli, jestli tam Yukimu neudělali prostě takovou, jak se říká, medvědí službu. Protože Yuki tam najednou vypadá, nechci spoilerovat, ale trošku vlastně necitelně, jak tam se řeší, kdo komu napsal SMS-ku. Víme, že Daniel Ricciardo psal SMS-ky pilotům, se kterými se děly takovéhle věci. Vlastně třeba právě Liamovi Lawsonovi psal Daniel Ricciardo. A tady je něco takového a Yuki z toho podle mě nevychází úplně dobře. Ale to je riziko, áno, tohto celého, že ono v strižni sa rozhoduje, že ako to celé vyzerá, ale dôležité je poznamenať, že samozrejme sú tam producenti. Liberty Media, vlastne starodávny príbeh Drive to Survive je taký, že
Netflix platí F1, že nie F1 platí Netflixu, aby im robili reklamu, ale bývalý marketingový šéf Sean Breccis prišiel s touto myšlienkou, ktorá sa zdala úplne divná a v prvej sérii vlastne Ferrari, Mercedes to ignorovali, čo dnes sa zdá úplne bláznivé. Ale treba podotknúť, že napriek istej autonómii samotnej produkcie, tak tie týmy majú stále právo veta a právo kontroly. Napríklad v tej minulej sezóne museli vystrihnúť nejaké scény s Christianom Hornerom, ktorý tam vraj hovoril už naozaj cez čiaru na adresu Zacka Browna. A vraj to museli vyhľadiť. Je tam niečo také? Ako vlastne vyprofilovali Papaya Rules a tú McLaren bitku? Právě teď, jak se o tom začal mluvit, tak já jsem si uvědomila, že Zac Brown je tam vyobrazený hodně pozitivně. Chutný je? Má Áno. tam scény, kdy tam hraje tenis s Novakem Djokovicem, ten ho tam učí údery a přijde mi to až takové trošku na sílu. Okay. Ale hodně se tam řeší právě ta linka, koho upřednostnit, jestli Landa nebo Oscara. A je tam jeden speciální host, víš, kdo tam je? Jako jeden bývalý šampion, který tam mluví. Mluví tam Nico Rosberg. Potrebovali trošku niečo štiplavúčke, dobre. Za prvé je tam, on tam, protože mluví Toto Wolff o tom, že on tuto situaci taky řešil, že vlastně, nebo že měl vyhrocenou situaci mezi Nickem Rosbergem a Lewisem Hamiltonem, takže tam říká, že je zvědavý, jak to právě Zac Brown vyřeší, no a pak tam byl právě Nico Rosberg. Já jsem z toho měla radost docela. Že Nico je perfektný, Nico je úplne top, nebojí sa a povie k veci skvele. Ano, umí hezky mluvit, takže ty scény, kde on je, ty se mi moc líbily, ale přijde mi, že tam fakt ubylo pilotů, který tam letos mluvili. Menej pilotov, že ano. tam je. OK, lebo videl som, že Alonso tam dokonca prehovoril v úvode, čo nebolo úplne A tradičné. třeba když tam mluví Max Verstappen, tak on tam není vidět na té židličce. Ano. Až jsem si někdy říkala, jestli vlastně kolikrát to byly 100% jenom voice-overy, co říkal na tiskovce a na rozhovorech. Ale to je dlhodobo a tu dám jednu takú poznámku počiarov a nebude sa tá poznámka asi úplne páčiť fanúšikom Maxa Verstappena, lebo on dlhodobo vlastne pohŕda Drive to Survive, aj F1 filmom, hoci teda zvyšujú popularitu a tým pádom zvyšujú aj jeho hodnotu a prémie a spolupráce. Ale je jedna taká vec, že Max Verstappen na jednej strane hovorí, že Drive to Survive, že ja súkromie si strážim, ale pre holandskú televíziu už natočil 3. sériu seriálu, kde normálne sa bavia o súkromí a cestujú v aute, takže možno len platia viac. A Netflix majú asi iba začiarku. A nebo rozhoduje Jos Verstappen. Dobre, nepôjdeme do detailov. Ako zobrazili tú majstrovskú bitku, lebo napríklad ja si pamätám 2021 logicky, to vtedy rozdelili do 2 dielov a tá séria bola taká všelijaká, áno, to bola taká poslabšia séria, ale zrovna tie 2 diely boli veľmi exaktní a dávali si na to naozaj že mega pozor. Ako to zvládli tento raz? Lebo samotný ten súboj Norris, Piastri, Verstappen na konci bol celkom vyhrotený. A tady je to hodně pak stavěné, možná proto, aby předešli nějaké té kontroverzi, přes příběh Landa Norrise. Že on tam má záběry z dětství a hodně tam jsou ty záběry z toho posledního závodu vlastně daný jeho voiceoverem, co to jako pro něj znamená. Okay. A je tam aj budúca bývala? Je tam Magui, nebo je tam prostě vyobrazená. Je tam Landova máma. Tá je zlatá. Ale vlastně jsem to čekala asi epičtější. Vlastně to mi přišlo i víc vyhrocenější, nebo víc pro mě. Byla epizoda, kde se rozhodovalo, jestli bude na druhém místě Mercedes nebo Ferrari. Tam je vlastně celá epizoda o tom. A to pro mě bylo takový asi zajímavější, protože já jsem prostě z toho měla pocit, že se Netflix toho trošku bál, anebo nevím, jestli Zac Brown, který tam očividně teda teď je s nima za dobře, tak jestli do toho nějak nezauřadoval, protože z toho tam vlastně víc byl to dotahování Maxe Verstappena, než ten souboj mezi Landem a Oscarem. OK. Tam je vlastně třeba ta legendární hláška, kdy Max řekl, ať mu říkají Chucky. Chucky, to bolo funny. Čo máš ešte zapísané, výnimočné? Čo bolo také, že wow, si možno zbystrila, že OK, toto som nečakala. Ja furt mám pred očami ten bordel Yukio Tsunodu, kedy bol, vieš, a neznášam tréninky a potom nakoniec sa vypracoval. No, moc hezky a to je taková malá česká stopa. Je tam
jak závodili v Lego monopostech. Áno, áno. A tam je vidět, jak se z pilotů zase stali trošku děti. Lewis Hamilton tam říká o tom, že si doma staví Millennium Falcon. George Russell tam povídá o svém vztahu k Legu a tak. Takže já prostě to mám asi jako jinak, že já mám ráda tady ty momentíky, kdy vidíte ty piloty zase tak nejak trošku víc Úplne, lidsky. presne, pretože oni ak celý víkend chodia medzi novinárov, sú nútení do tých sociálnych sietí, presne Liam Lawson, jemu to už ide úplne hore krkom a sú to v podstate inscenácie, čo si budeme klamať a strašne málo vidíme pilotov v tej prirodzenej polohe. A chudáci z toho Netflixu ich prenasledujú, čo tiež nie je úplne easy, a prenasledujú ich desiatky hodín a oni potom vyberú také tie pekné momenty. Takže za seba hovorím, že teším sa. Inak z 10 epizód už je len 8, ak som to správne pochopil. Já jsem si nebyla jistá, jestli se mi načetli všechny, nebo jestli ještě něco jako vyjde, ale všechny série předtím měly 10 dílů a tahle má 8. No. Ale upřímně mě asi fakt nejvíc zasáhl ten díl, kromě teda Christiana Hornera, to nám napište, jestli vás to taky někoho dojalo, ale fakt asi ten Jack Doohan. A i to, jak tam najednou nastoupil ten sebevědomý Franco Colapinto. A jak ho sundal potom Flavio. To bolo brutálne. Vlastně to, jak tam seděl ten zkroušený Jack, už ani neměl to Alpine triko na sobě. A najednou tam přišel ten Franco a tak se pousmál, že už to není rezervní pilot, ale že už... Já to chápu, on z toho musel mít samozřejmě velkou radost, ale vidět to takhle krutě seknutý za sebou, to pro mě nebylo lehký, no. Ak máte radi zákulisie Formuly 1, tak nielen Ice King, ale aj Drive to Survive. Som zvedavý, kam to dokážu posunúť, špeciálne s novými pravidlami a teším sa na to. Napíšte nám do komentárov vaše hodnotenie, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo. Opakujeme, je to zábava. My sme si to zrovna užili. A uvidíme, jestli příští sezóna začne takovou jednou svatbou v Monaku. Sú tu také boliestky, áno, čierna farba, úplne tomu rozumiem. Lidičky, toľko naša recenzia, tešíme sa na vašu a hlavne tešíme sa na novú sezónu. Už sa nám to blíži. Ahojte.